Vítejte u lore k League of Legends. Dnes si povíme příběh Vayne, noční lovkyně. Zlo číhá za každým rohem. Shauna Vayne je smrtící a nelítostná demacíská lovkyně příšer, jejímž životním cílem je nalézt a zabít démonku, která vyvraždila její rodinu. Vayne, která je vyzbrojená zápěstní kuší a srdcem plným pomsty, je skutečně šťastná pouze tehdy, když zabíjí provozovatele temného řemesla či jejich výtvory, na které útočí ze stínů za krupobytí stříbrných šipek. Jakožto jedináček narozený zámožnému demacískému páru si Vayne užívala dospívání plné výsad. Většinu svého dětství strávila samotářskými zálibami, čtením, posloucháním hudby nebo vášnivým sběratelstvím různého hmyzu, který se vyskytoval na pozemcích jejich panství. Její rodiče zamlada procestovali celou Runteru, ale po Shaunině narození se usadili v Demacii, protože jim přišlo, že Demacíci se jeden o druhého starají více než kdokoliv někde jinde na světě. Krátce po svých 16. narozeninách se Vayne vrátila domů z pololetního banketu a spatřila něco, na co do smrti nezapomene. Nevýslovně nádherná rohatá žena stála před krví zbrocenými mrtvolami jejich rodičů. Vayne vykřikla bolestí a hrůzou, a než démonka zmizela, podívala se na mladou dívku a věnovala jí strašlivý, vilný úsměv. Snažila se své matce odhrnout krvavé vlasy z očí, ale v mysli jí stále setrvával ten děsivý úsměv, který neustále sílil a pohlcoval ji. Když svému otci roztřesenou rukou zatlačovala oči, ústa měl stále do kořán, ustrnulá v posledním okamžiku děsivého zmatku. Jejími myšlenkami stále prosvítal onen démonický úsměv. Byl to úsměv, který bude Shauniny žíly naplňovat nenávistí po zbytek jejího života. Vayne se pochopitelně snažila vysvětlit, co se stalo, ale nikdo jí doopravdy nevěřil. Myšlenka na to, že je démonka na svobodě, navíc v dobře chráněném a magie se stranícím demacíském království, byla až příliš přehnaná na to, aby se jí někdo vůbec zaobíral. Vayne se nehodlala nechat oklamat. Z onoho démonického úsměvu poznala, že ona zaříkávačka udeří znovu. Ani vysoké demacíské hradby nezabrání temné magii v tom, aby prosakovala jejími prasklinami. Může se nenápadně zamaskovat nebo se skrývat ve stinných koutech, ale Vayne ví, že tam je a už se nechtěla dál bát. Měla srdce plné nenávisti a dost peněz na to, aby vybavila malé vojsko, ale tam, kam se chtěla vydat, by se jí žádné vojsko následovat neodvážilo. Musela se o temné magii dozvědět všechno, jak ji stopovat, jak ji zastavit, jak zabít ty, kteří ji provozovali. Potřebovala učitele. Rodiče jí vyprávěli příběhy o ledorozených válečnících, kteří bojovali s ledovou čarodějnicí na severu. Po celá pokolení se bránili před jejími nepoznatelnými silami a temnými poskoky. Vayne věděla, že pokud má najít svého učitele, najde ho právě tam. A tak utekla svým ustanoveným opatrovníkům a zamluvila si jízdu na příští lodi, která se plavila do Freljordu. Krátce po příjezdu se Vayne vydala pátrat po nějakém lovci příšer. Jednoho nakonec našla, ačkoliv ne způsobem, jakým zamýšlela. Když přecházela přes zamrzlou strž, padla do chytré pasti vytesané v ledu. Poté, co se skutálela na dno rozeklané křišťálové jámy, vzhlédla a uviděla vyhladovělého ledového trola, kterak si pln očekávání pomlaskává, zatímco si prohlíží svůj úlovek. Z tlamy se mu vyvalil obří modrý jazyk, když v ten okamžik vzduchem zasvištělo kopí, které probodlo trolovi lebku a zarazilo se mu hluboko do mozku. Obr se překotil do jámy a Vayne uhnula na stranu těsně předtím, než jí dopad jeho těla mohl rozdrtit. Za malou chvíli už se jí u nohou začala zbíhat lepkavá louže slin a krve. Vayninou zachránkyní byla prošedivělá žena ve středních letech jménem Freya. Ovázala Vayne rány, zatímco se choulili u tepla táborového ohně, který v promrzlém kanionu sotva plápolal. Freya jí vyprávěla o svém životě, který strávila bojem s nohsledy ledové čarodějnice, která jí zavraždila děti. Vayne ženu nabádala, aby ji vzala do učení a naučila ji stopovat temné příšery ze celého světa ale Freljorďánka o tom nechtěla ani slyšet. Freya z Vayne totiž cítila výsady a peníze, ale ani jedno člověku nepomohlo vypořádat se s ošemetnými situacemi nebo nabrousit čepel během dlouhého a litého boje. Vayne odmítala přijmout Freynu odpověď a tak ji vyzvala na souboj. Pokud Vayne vyhraje, Freya ji přijme do učení. Pokud ovšem prohraje, sama se nabídla, že bude sloužit jako návnada pro nohsledy ledové čarodějnice, aby je Freya mohla přepadnout. Vayne neměla jediný důvod si myslet, že by mohla vyhrát. Veškerý její výcvik obsáhl pouhé jedno odpoledne studia šermu, než jí unavilo bojovat s jednou rukou za zády. Avšak odmítala se podvolit. Jakožto uznání Vayniny bojovnosti jí Freya vmetla do očí sníh a následně ji naučila první pravidlo boje s příšerami. Nesnaž se bojovat spravedlivě. Freya v dívce spatřovala odhodlání, které prostě nemohla neocenit. Co by bojovnice, měla dívka před sebou ještě dlouhou cestu, ale pokaždé, když Vayne donutila své pohmožděné tělo vstát ze špinavého sněhu a pokračovat v boji, spatřila Freya trochu té nelítostné bojovnice, kterou se tato dívka mohla jednou stát. Vayne, poražená co do schopnosti, ale nikoliv co se týče ducha, Freyu zapřísáhla ještě z jednoho důvodu. Rodiny jich obou byly po smrti. Freya mohla strávit zbytek svých dnů stopováním ledových trolů, dokud by jí některý z nich nepromáčkl lebku, a nebo mohla učit Vayne. Spolu by přece dokázali zabít dvakrát tolik příšer. Spolu by mohli zachránit dvakrát tolik rodin před tou samou bolestí, kterou v sobě obě nesli. Freya ve Vayniných očích viděla tu samou ztrátu a nenávist, se kterou už roky pláli ty její. Nakonec souhlasila s tím, že ji doprovodí zpět do Demacie. Společně se vydali na jih, přičemž Freje sehnali velmi dobrý převlek, aby ošálili demácijské pohraniční stráže. Na Vaynině sídle pak strávili celé 2 roky cvičením. Navzdory zástupu nápadníků, kteří se ucházeli o Vayninu společnost, nejevila Shauna pražádný zájem o nic jiného než o cvičení s Freyou. Díky tomu se ty dvě neuvěřitelně zblížily. Freya naučila Vayne základy temné magie, vyvolávaných šelem a zlovolných kouzel. Vayne si vzala každíčké slovo Frey na učení k srdci, ale vlastně ji vždy mírně znepokojovalo, že Freya nikdy nevysvětlila, jak se přesně dostala k tomu, že znala tolik podrobností o těchto zavrženíhodných praktikách. Kvůli bdělým vojákům a protimagickým stromům v království byly temné stvůry uvnitř demácijských hranic vzácným úkazem, a tak se Freya a Vayne vydávali v noci na lov do pohraničních lesů. Když bylo Vayne 18, vysloužila si svůj první zářez na jedné krvežíznivé potvoře, která lovila pocestné kupce. Ve chvíli, kdy byla od hlavy k patě pokrytá vnitřnostmi oné zrůdy, něco se v ní probudilo. Bylo to potěšení. Krví jí koloval vroucí nával pomsty a násilí a ona se v tomto pocitu vysloveně vyžívala. Vayne a Freya strávili několik let lovem temných stvoření a s každým zářezem rostla jejich vzájemná úcta. Jednoho dne si Vayne uvědomila, že Freyu miluje jako svou matku, ale její pocity rodinné lásky byly tak provázané bolestí a poskvrněné duševním otřesem, že se jim ve skutečnosti vzpírala, jako by byly nějakou stvůrou, co se jí snaží ublížit. Vayne a Freya cestovali Valoranem, dokud se k ním nedonesly hospodské povídačky z Vysočiny, které vyprávěly o démonické rohaté stvůře nelíčené krásy. Podle těchto zkazek měla ona démonka napilno, dávala dohromady kult, který měl lákat uctívače, již by plnili každý její rozkaz. Lidé se vydávali do kopců a pak už je nikdy nikdo nespatřil. Proslýchalo se, že vyšší kněží měli poblíž útesů posvátné území, kde pro démonku připravovali obětiny. A tak se Vayne a Freya okamžitě vydali na lov. Na cestách mezi kopci pod rouškou tmy se Vayne přistihla, že její pozornost něco rozptyluje. Poprvé od té doby, co se započal odvíjet jejich vztah, se o Freyu bála. Měla strach, že o svou matku přijde podruhé. Než se mohla se svými obavami svěřit, jeden z démončinných kněží vyskočil z křoví a udeřil Vayne palicí do ramene. Vayne byla vážně raněna. Freja na okamžik zaváhala, ale pak se jí oči zacelily jistotou, když se své přítelkyni omluvila a proměnila se v obřího freljordského vlka. Vayne ohromeně přihlížela, jak Freja ve své zvířecí podobě rychlým chňapnutím svých mocných čelistí rozervala knězi hrdlo. Když pak knězovo tělo leželo Vayne bezvládně u nohou, pojela Freja opět svou lidskou podobu, ale její oči prozradily vystrašené zvíře v jejím nitru. Vysvětlila jí, že se po smrti své rodiny stala šamankou a přivolala na sebe kletbu, aby získala moc měnit podobu a bojovat proti ledové čarodějce. Rituál, který jí tuto moc propůjčoval, zahrnoval temnou magii, ale ona tuto oběť podstoupila, aby mohla chránit. Vayne Freyno srdce proklála šípem, aniž by jí umožnila doříct větu. Ať už k Freje cítila jakoukoliv náklonost, vše se vypařilo, jakmile odhalila její pravou povahu. Když se Freja sunula k zemi, v koutku oka se jí objevila slza, ale Vayne si toho nevšimla. Veškerá srdečnost, kterou ty dvě sdílely, zemřela společně s Frejou. Do rozbřesku zbývalo ještě několik hodin, což znamenalo, že mohla ještě několik hodin pokračovat v lovu. Vayne myslela pouze na démonku. Byl to zářez, který si chtěla vychutnat. Stejně jako všechny další zářezy, které přijdou potom. Podsvětí Runetery se jí naučí bát stejně, jako se ona kdysi bála jeho. Poprvé od smrti svých rodičů se Vayne usmála. Toto byl příběh Vayne, noční lovkyně. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete mi zanechat palec hore nebo třeba nějaký vzkaz ve sekci s komentáři. Případně můžete kliknout na tlačítko odběru, máte-li zájem tento herní kanál nějakým způsobem podpořit. Tímto se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.